Fotbal byl a je můj život. Praktický fotbal jsem zařadil na prvním místě, kde o něm jsem přemýšlel vždycky 24 hodin. Že byl první fotbal, až pak byla rodina. Bohužel je to špatný, ale je to tak. Trénovat jsem začal dost brzy, protože jsem si roztrh sval na noze a ono se to nějak moc nehojilo, tak jsem začal trénovat v Admíře, kde z první a třídy, nejdřív to byly dorosty, kde z první a třídy jsem šel až do dorostenecké ligy, kterou jsem už nehrál, ale pak jsem začal trénovat dospělý. No po té Admíře Sparta spadla i do druhé ligy. Předseda trenérské rady byl docent Navara. On mě dotáhl sem jako asistenta k Mirkovi Lvovi. My jsme přišli v lednu, Sparta byla nějaká čtvrtá, pátá. Pak jsme ji dotáhli do první ligy s tím, že Mirek Lev musel zpátky do práce a já jsem se stal prvním trenérem Sparty ve svých 33 letech. Bylo to velice zajímavé, protože jsme dostali ponuku z Barcelony, kde pravidelně každý rok pořádá turnaj a pozvali si nás Spartu, pozvali si Eintracht Frankfurt a CSKA Moskva. No a první zápas jsme hráli s Barcelonou, i když jsme prohráli 2-1, ale myslím si, že byli jsme více než rovnocenným soupeřem. No, já mám takový dojem, že všichni trenéři, kteří se dostanou trénovat reprezentace, říkají, že to je prostě u nich nejvyšší stupeň působení. A to si myslím, že bylo taky u mě. Že prostě po těch úspěšných letech tady ve Spartě mě pan Chvalovský angažoval do národního mužstva. Je to největší meta, která se v té době dosáhla. A jako, že to byla už jenom Česká republika, si myslím, že to byl největší úspěch a největší úspěch dosud. No, já jsem pak šel do Emirátů, kde jsem vyhrál pohár. S tím, že tam byla taková kuriozita, že před finále hráči si pozvali šamana. Ten přišel s kohoutem, odříz mu hlavu a teď všichni hráči museli pít. No a včetně mě. A to je fakt, že jsme ten pohár vyhráli. Další teda angažmá moje bylo Maccabi Haifa, kde jsem hrál až velice dobře, tam byl úspěšný pohár, kde jsme porazili Paris Saint-Germain a dostali jsme se do čtvrtfinále. No, a pak jsem šel zpátky zase do Kuwaitu. No, pak to bylo Švédsko, taky finále švédského poháru. No a pak samozřejmě ještě mezi tím tam byl Kypr, kde jsem vyhrál kyperský pohár. No a skončil jsem prakticky ve Slovanu Bratislava a vyhrál jsem tam super pohár. Mezi tím jsem byl ještě v Dynamo Tbilisi, kde jsem vyhrál pohár i ligu. No, takže pokud to nějak srovná, tak jsem vyhrál asi 10 trofejí.